Seniori se sešli v Otrokovické besedě. Historicky první setkání žákovských parlamentů hostila škola TGM a radnice vyhlásila soutěž Město v květech a zelení. Tradiční setkání otrokovických klubů seniorů se uskutečnilo v Otrokovické besedě. Ve velkém sále pro ně město připravilo bohatý program a seniori také přivítali své vrstevníky z okolních obcí. Tato akce se pořádá každý rok. No a je to snad největší akce tady klubu důchodců. Připravuje to pro nás město a vlastně bez města bychom vůbec jako ani kluby nemohly existovat asi, ne v takové míře, jak jsme, a rozhodně tak se o nás starají, jak finančně, prostě tak pomocí sociálního odboru a všech, je prostě úžasná a proto je to u nás takové v Otrokovicích, jaké to je. U nás ve městě jsou tři organizace seniorů, pravidelně se s nimi snažíme setkávat na takových setkáních u nich přímo tam, kde oni sídlí, a jednou ročně bývá setkání všech tří organizací, kdy se hodnotí, co se podařilo v průběhu toho roku a jak je nastavena spolupráce s městem. Já otevřeně říkám, že leckdy jaksi skláním klobouk před jejich aktivitami, protože my dostáváme pravidelně každý měsíc seznam akcí, které oni pořádají, a řeknu, že je to obdivuhodné, protože od setkání zahrádkářů přes zájezd někde do zoologické zahrady nebo na hrad někam, takže to je prostě bezvadné. Tak město samozřejmě si váží této aktivity a snažíme se je podporovat, a to nejenom morálně svou přítomností na těchto akcích, také finančně. Takže jsme rádi, že máme, a jsme rádi, že jsou takto aktivní a že aktivně se staví k životu. Vystoupení při dnešním odpoledni, které jsme zde strávili se seniory, byla poutavá, jak občanské sdružení Naděje, otrokovická pobočka, která si představilo poutavé pásmo svých vystoupení, tak i další rozzářili oči našich seniorů. Já jsem strašně moc rád, že město Otrokovice tuto akci organizuje a organizovat bude i nadále. A jsem strašně rád také to, že seniori to vnímají pozitivně a jsou rádi, že se takhle s nimi dokážeme jednou za rok setkat. Protože jejich aktivity v těch třech klubech důchodců, klubech seniorů, které tady jsou, tak jsou prostě aktivitami nejenom pro ně, ale pro další občany v Otrokovicích. A je potřeba každého si v tom městě všimnout a s každým komunikovat a spolupracovat, a naši seniori jsou aktivní, a když člověk, třeba mladší člověk mezi ně přijde, tak je tak nabit energii, pozitivní energii z toho sálu a i pobytem s nimi. Takže jsem velmi rád, že jsem zde dneska mohl být, a budu jim držet palce, ať se jim daří minimálně stejně jako doposud. Naprostá nutnost zajistit dětem ve volném čase aktivity směřující k rozvoji osobnosti vedla otrokovickou radnici ke schválení mimořádné podpory ve formě navýšení rozpočtu Domu dětí a mládeže Sluníčko, a to ve výši 500 tisíc korun. Peníze pro městem zřizovanou a zároveň největší zájmovou organizaci ve Zlínském kraji jsou určeny na mzdové prostředky. Radnice v letošním roce podpoří činnost Sluníčka o 500 000 korun. Ten důvod je takový, že se v podstatě stát, který jaksi financuje, nebo měl by financovat mzdové prostředky pracovníků našeho Sluníčka, nám v letošním roce dal o 500 000 korun méně, takže my, abychom zachovali aktivity nebo šíři aktivit mimoškolních činností, tak bohužel to takto musíme nějakým způsobem sanovat. Problém je, že zdá se nám v Otrokovicích, a nejenom v Otrokovicích, ale jsou odezvy z jiných radnic, že stát přestává, nebo respektive dává méně peněz tam, kde se posuzuje činnost jakoby zbytná. Nicméně samozřejmě pohled nás jako samosprávy je úplně opačný, a my říkáme mimoškolní činnost, mimoškolní aktivity, to je přece prevence proti drogám, proti těm nežádoucím jevům, které bohužel provází dnešní mládež. Takže říkám se otevřeně, abychom zachovali šíři nabídky tady těchto aktivit. Byli jsme
se v podstatě nuceni dofinancovat objemem 500 000 korun. Dá se říci, že panovala na tom shoda. Co je důležité, jsou trendy. My máme podezření, že v dalším roce to bude zase ještě méně peněz, protože máme takovéto zkušenosti při financování třeba sociálních služeb, po případě sportu. Takže my jsme se dohodli s paní ředitelkou, že kdyby došlo k fatálnímu propadu příspěvku státu, budeme muset nastavit nějaký krizový scénář, který nějakým způsobem posoudí, zda ta činnost, či ona činnost je zbytná a ta, která je nezbytná. Tím neříkám, že pokud dojde k propadu příspěvku příštím roce, takže ty peníze nenajdeme, ale musíme být připraveni na situaci, kdy dojde k fatálnímu snížení těch mzdových prostředků. Budoucnost zájmového vzdělávání, jak určitě všichni sledujeme, vývoj legislativy předpokládám a můj odhad osobní je takový, že se vyvíjí dále. Myslím si, že bude fungovat, protože veřejnost považuje toto vzdělávání za velmi důležité. Mimochodem, zájmové vzdělávání má formu nejtěžšího vzdělávání, protože pracujeme se všemi věkovými skupinami, navazujeme na školní vzdělávací programy mateřských, základních, středních škol, takže ten pedagog volného času opravdu musí vynaložit velké úsilí na to, aby toto všechno obsáhl, a můj tým je tak schopný, že dokáže tady tyto věci sladit, vyladit a řešit, takže to je dobře. To je dobře a myslím si, že zájmové vzdělávání je velmi důležité v tom, aby člověk si odpočinul, aby se zrekreoval, aby dokázal zhodnotit svoje schopnosti a dovednosti a taky, aby si je rozvíjel. A nepodstatnou měrou je i to, že je v jiných, nebo zájmové vzdělávání se provádí v jiných prostorách, než je třeba vzdělávání. A to je podstatné, poněvadž tam, kde se hodnotí a známkuje, tam se hůř odpočívá. A to zájmové vzdělávání tady tomuto přesně dodá to, co ten člověk potřebuje. Tak se nám stává, že dítě, které zrovna nezvládlo učivo, tak společně dokážeme najít tu cestu a v tom svém zvoleném kroužku, který ho zajímá, vlastně přijde na jiné myšlenky a toho potom může posunout k tomu, že situaci řeší jinak, není pro něj tak složitá, ale řeší ji dobře a může i pomoct ten pedagog volného času. To jsou velmi důležité atributy tohoto zájmového vzdělávání. Historicky první setkání žákovských parlamentů z Otrokovic se uskutečnilo v základní škole Tomáše Garrigua Masaryka. Hostitelé přivítali zástupce sousedních škol a připravili si pro ně také prezentaci činnosti. My jsme se rozhodli uspořádat na naší škole první setkání školních žákovských parlamentů města škol, které jsou na území města Otrokovice. Rozhodli jsme se proto tak, že si myslíme, že žáci, kteří pracují ve školních žákovských parlamentech, by měli mít možnost nějak si vyměnit názory, vyměnit si informace o své činnosti a vlastně se podívat, co je všechno v rámci školních žákovských parlamentů možné a jaké další varianty práce jim tato činnost skýtá. Rozhodli jsme se uspořádat první, takové trošku úvodní setkání a doufáme, že tradice, kterou jsme tímto nastolili, bude dál pokračovat a že se žáci budou setkávat nejen na půdě městského žákovského parlamentu, ale že projdou vlastně všechny školy, které se této aktivity účastní a mohou se podívat, jak ty školy pracují, jak jsou vybavené a získat tak náměty pro svou činnost. Náš školní parlament funguje na škole již čtvrtým rokem, já sama ho vedu třetím rokem a vlastně schůzky probíhají vždycky jednou týdně a to v pátek v 7 hodin ráno. Je to takový termín, který jsme si zvolili, aby se mohli ho všechny děti účastnit. Členy školního parlamentu jsou děti od druhých ročníků až do devátých a vlastně se zapojují vždycky dva žáci z každé třídy.
Tyto schůzky probíhají takovým způsobem, že se domlouváme na akcích, které budeme dále konat. Máme různé aktivity, připravujeme si nástěnku, chystáme si rozhlasové vysílání, připravujeme další akce, promýšlíme program. Takže tím způsobem probíhají na naší škole schůzky. Můžete být trochu konkrétnější, co se týká těch aktivit? Tak z aktivit zajímavých, které bych mohla připomenout třeba v tomto školním roce, tak jsme uspořádali soutěž před Velikonocemi o nejlépe vyzdobenou pomlásku. Tyto pomlásky děti dostaly do tříd a každý si po svém způsobu ji mohl nějak výtvarně dotvořit. Všechny se nám sešly, vlastně potom jsme je vyhodnotili a vybrali jsme tu nejlepší. Před školní knihovnou jsme uspořádali výstavku těchto pomlázek a dostali nejlepší vlastně ocenění. Další takovou akci zajímavou, kterou bych mohla vyzdvihnout, byla akce, která byla zaměřená na pořádek ve šatnách, protože tady se nám to prostředí moc nelíbilo, takže vlastně byla to půlroční soutěž, kde děti sami hodnotili, bodovali pořádek v šatnách. Vždycky výsledky byly uveřejňovány průběžně na nástěnce školního parlamentu a v lednu, na konci pololetí, byla tato soutěž vyhodnocena, děti dostaly medaile, které si mohly umístit na svoji šatnu a nejlepší školní kolektiv byl odměněn sladkým dortem. Se v podstatě prezentovali svoji činnost školní parlamenty z gymnázia Otrokovice, z Mánesové školy, ze školy TGM a Strávníků. Osobně jsem z toho měl velice pozitivní dojem, protože měl jsem trošku podezření z začátku, že půjde o nějaké formální uskupení a můžu říct, že jsem byl příjemně překvapen, že tomu tak není. Konkrétně na TGMC, čili na základní škole Tomáše Garrigua Masaryka, ten školní parlament funguje tak, že se setkávají samozřejmě i s paní ředitelkou a dávají podněty. Jednalo se o zřízení bufetu a pro žáky druhého stupně o skřínky, kde žáci si mohou ukládat své věci, takže to byly podněty toho uskupení parlamentního a vyjednali s paní ředitelkou tady tohleto. Nicméně samozřejmě ty aktivity jsou u všech parlamentů a řekl bych, že v této chvíli se obrátili na město a mají podnět. Mají podnět, že si myslí, že přestože je dostatek dětských hřích ve městě, tak nejsou zrovna v kondici. Takže my jsme se dohodli na tom, že si vyhrneme rukávy a že požádáme členy parlamentu dětského, aby si rozdělili město do sekcí, vytvořili pracovní skupiny a každá ta pracovní skupina by přišla na to hřiště a udělala si poznámky, co z jejich pohledu je špatně, co si myslí, že by bylo potřeba opravit, anebo do toho prostoru přidat. Takže já mám z toho velice pozitivní dojem, prostě děti se nám aktivizují a říkají, ano, my chceme být ve městě, my chceme, abyste nás vnímali a my chceme, aby něco bylo jinak. A my jsme připraveni s nimi spolupracovat. Děti při pojmenování toho problému, na kterým chtějí sama spolupracovat, to znamená nějakým způsobem vylepšit dětská hřiště, tak budou prezentovat na červnovém jednání zastupitelstva, dostanou prostor a my jsme moc zvědaví, jak budou schopni prezentovat to, co chtějí, protože to je také velmi důležité a budou přesvědčovat zastupitele, aby byli připraveni na tu spolupráci. Posledních několik dní mají žáci základní školy Mánesova k tomu, aby získali finanční prostředky na vybavení animační dílny. V rámci takzvaného crowdfundingu, což je získávání peněz od veřejnosti, přesněji řečeno přímo davem, chtějí žáci získat celkem 60 000 korun. Poslední květnový den měli děti na kontě už téměř 60% částky. Uzávěrka akce je 8. června a do té doby musí žáci finance získat, neboť v opačném případě, kdy se výsledné částky nedosáhne, se peníze vracejí zpět dárcům. Zadarovanou částku ovšem čekají na přispěvatele zajímavé odměny. Základní škola Mánesova touží po animační dílně.
Samozřejmě, jak získat peníze na tento projekt je docela obtížné a přesto kantoři z Mánesky našli způsob, jak k těmto penězům přijít a si v podstatě nezvyklou formou chtějí si tyto prostředky opatřit. Dá se říci, že ten systém je nastavený tak, že za určitou dobu se budou snažit oslovit občany, oslovit rodiče, oslovit firmy, aby přispěli na realizaci té animační dílny a dá se říct, že v této chvíli tam mají docela velký obnos, více než 50%, a zbývá jim několik dnů k tomu, aby doplnili ty zbývající prostředky. Pravdou je, že pokud se jim to nepodaří, tak bohužel ty peníze se budou vracet těm, kteří přispěli, takže moc bych prosil všechny, kteří můžou podpořit tento projekt, aby základní škole Mánesova a žákům pomohli. No, my jsme se připojili k takovému novému způsobu, jak získat peníze. Tenhle ten způsob se jmenuje crowdfunding a požádala nás firma SCIO, abychom byli součástí jejich pilotního projektu, protože se pokouší tímto způsobem vlastně poprvé získat peníze i školy. My tady u nás na základní škole Mánesova jsme začali formu výtvarné práce prostřednictvím filmu a tohle to je taková nákladnější činnost. Potřebujeme počítače, potřebujeme grafické tablety a vše, co se týká animací, takže je to trošku nadstandard, takže jsme si říkali, že to bude právě vhodné projekt tady na takový způsob vlastně pokus získat peníze. No a takže jsme natočili video, za což děkujeme i vám, že jste nám s tím pomohli. No a teď zkoušíme všemi možnými prostředky a kanály si tam nějak udělat reklamu a peníze touto možností tady získat. Většina crowdfundingových webů funguje na principu all or nothing, tedy vše nebo nic. Takže pokud se do předem stanoveného data nestihne vybrat avizovaná částka, investovaný podíl se vrátí zpět přispěvatelům. Funguje to tak, že vlastně na pozhlédnutí toho videa se objeví možnosti na různé benefity, takové odměny, takže když nám třeba přispějete 350 korun, dostanete lístky, VIP lístky na náš školní festival z filmu, které vytváří naši žáci. No, máme na to měsíc, abychom získali tu požadovanou částku, dali jsme si 69 999 korun, takovou baťovskou cenu, no a prostě zkoušíme, jestli se to podaří, no. Rozkvetlé květiny na oknech, balkonech či v zahrádkách rodinných domů jsou chloubou každého pěstitele. Také vedení Otrokovické radnice tradičně oceňuje upravenou zeleň a v letošním roce opět vyhlašuje již 11. ročník soutěže Naše město v květech a zelení. Město Otrokovice již 11. rokem vyhlašuje soutěž Naše město v květech a zelení. Je to soutěž určená obyvatelům rodinných domů, ale i panelových domů, bytových domů a také podnikatelským subjektům, kteří se starají o své okolí. Takže komise, která bude procházet městem, bude hodnotit to, jak mají vyzdobené své okna, balkóny, zahrady, předzahrádky a u podnikatelských subjektů také okolí celého toho objektu. Město Otrokovice vyhlašuje tuto soutěž jako výraz toho a poděkování, že se lidé v Otrokovicích o svou zeleň starají se o rozkvetlou tvář města a za to jim patří velký dík, protože pak samozřejmě i každý návštěvník, který do Otrokovic přijede, tak je velmi mile překvapen a čerpá z Otrokovic pozitivní atmosféru. Průběh soutěže bude vypadat tak, že komise od 1. června do 31. srpna bude procházet městem a bude hodnotit jednak přihlášené subjekty, ale také může navrhnout na přihlášení objekt, který se jim bude líbit. Poté v říjnu letošního roku proběhne vyhodnocení na Otrokovické radnici a oceněným vítězům budou předány pěkné ceny.